Let's see. Sebastian, oh boy. Hej, Klipo! Nebo to sníčí. Počuva tak na nás těmu. Koho? Creeper. Ne, žádný. To je zombie, ty Creeper. Počkej, kolik jich tam je? A ještě ohnivej, tyhle. Bude to hořet. Nebude. A jeď tě do vody, když tak musíš. A je to horší. Nerozím. A já jsem se o mě... Tak, koukej. Když jsem přišel, tak já bych se udělal podle. Nechoďte hlavně tam. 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 Tak nahoru se půjde. Už na nás nemůžou. Ale můžou přijít ke dveře. Tak já na no nechoď blíž. A ne to. No jo, a ne to utíkej, může bouchnout. A ne to může bouchnout. Zničil nám barát, nebudu. No už zničil. Nezničil. Jo, no, to je jenom hrýno. Klímu. A jde ten zombie. To asi nikdo na slunce. Ne, umřel z toho. Creepera. Já potřebuji maso. Já potřebuji nějaký maso. Tady vůbec nejsou žádný ovce z toho. Je pěstuji, ne? Když je množí. Tato! Tak tato mi udělej! Tak co jí? Dvě ovce! Kde? Ne! Jo! Tato by! Jo! To je jedna ovce. Dvě. Ne. Slepý. Au! Pojď! Tata bude mít jednu a jednu. Ale to můžu taky jednu. Ne! To je moje! Jo! Tato, dej mi. Nedám. Já ti vyhodím. Nedám. Já mám dvě, tak to máš jednu, víš? Ne, já mám čtyři, ale už postely. Ty máš čtyři. Jo. Já mám dobře, mě jste tady vyčarovali. Díky, na postel. A říkal ti někdo, že na to máš tahat. Ne. Já chci ti udělat postel. Já všem dělám postel. Tato, kam chci dělat postel? My si tu zvolíme mají. Tato, kam chci dělat postel? Třeba... Zavírejte dveře. To ty hraješ, jo. No jo. Hrajeme tři. Víš, ještě, že existuje bluestack, já mám koupený Minecraft. Já chci spát s tátou. Já mám taky nahoře to dělat. No taky. To dotláč, bude čtyřek, bude větší sranda. Jo, no, ale nemáš postel. My tím musíme to, to není problém, když se spawnuje ovce docela dobře. Jo, no, tak běž. Ale musíš se tam to přeposlat. No, taky není problém. Já ti to přeposlu. Tak jo. Jo. Je to bude hlavní. Já najdu ovce. Já jsem vám tu musela oplavit. A až tady na bíječku, nebo si mám dojít. Dotlač si. Dotlač. Dotlač si. Táta se mnou bude stát. A Pája se mnou. Tady je to š... Tak mi zkusu. Děkuju. Já budu spát na hoše. Spájou, jo? Táto. A jestli spíš kde chceš, tam stejně budeš levitovat. Jak to? Bude. Tak to. A já to vám nemůžu dát. Ne, nemluv tak, holka. Já ti to nemůžu dát. Přestaňte píst, ten dětský. Já to nemůžu dát. Co to tam spíš? Tady to nebude, to je podlaha, ty hovado. Tam dát. No tady nebude posta. No tak já budu spát, au. Ahoj. Hovado, okřídlený. Budu spát dole. No, au. To má sato. Nej.
Táto, koukej, jak jsem. Táto, ne, já potřebuji ti to. Já potřebuji, ale koukej. Můžeš, jo? Já jo? Tamhle máš na věku, jak si tam židli. Připoj se na toho, na tátu. Aha, to jde, jo. To našel nebo to černou? Černou? Nebo od koho to máš? To mě nepochlubilo tvoje kamarádovi. Co? Je to jedno. Koukej! Na to vnitřku. Ale to je náš komeček, když se toho postavíme. Ale není to takhle. Asi tě spí, jo? Já bych to spal. Zdravo. Vy mě to nejde. Je mi tohle je náš domeček. Já vám to dám. To je náš domeček. To je náš domeček. A vem se. To je náš domeček. A Bájo, nemůžeš. A Bájo, nemůžeš tenhle skin. Neři. Bájo, nemůžeš. Tenhle skin, když Ane to ukážu Bájovi skin. Já vím, tamhle ten dámhle ten. Ten táta, já vím, táta jaký je starý. A táta je starý dědek, no. Já vás tady šéfuju. Já šnevaš měla, gád, gád. Já budu mít normálního toho. Budeš mít Alekře. Alekře ta holka, jako. Ne, to má není holka. No. Ty seš holka. Já jí to říkám. Jo, ty jí to hej, říkáš, už, má, už máš nový ty velký ty, jo. Co? Já jsem to přenastavil. Anetko, nepíš do Česu. Co to píšeš? Tak já taky to něco napíšu. Počkej, já to udělám bázně. Já mám rád bázy. Já udělám mužovou. Mám to bělou. Ahoj, já se vede, jak nede. Já no, tak přepošlejte to mi, jo. A já musím si nic stáhnout na přepošlání, ne? Jo. Sandra. Sandra. Ale tady to nefunguje. A on má, on může být na tátu, tady to je úplná, že to bylo. Tátu, já si to takhle udělám chvilku, jo? Tátu, odpojíte se. Ne, ne, neodpojíme se. To musíme dostavět patro. Tady máš kapesní domů. Chceš vydržet, já dostavím patro a... Koukej, co to píšeš? Ano to. Do prčí jsem tam mohl skočit. Ne? Nemo, to nejde. Nejde, já jsem nevím. Také to dej taky. Jo, já neskočím, prostě já neskočím. Ta skoč na to ne, tady, na ten blok. Nechci. A jo, vy. A jo, no, nechci. Tam půj skla v tom taky. Jo. Vážně, ještě mě bude říkat, že abysme hráli. Pojď se koukat. Dneska je... Já koukám na Davida, když tak. Ty jsi dneska jedlo... Ale já to jsem má. Ty jsi dneska jedlo v tom kaši. Ale já to jsem má, máš ten... Facebook. Máš ten. Facebook. Tate. Ano, mám ten mám taky, Janeska. Takže já jsem v bloku. To můžem, je to jedno. Je to všechny materiál. Je to naše. Co? Pojď, pojď. Pojď, Minecraft. Táta, no, pojď. Můžu se začít na ten druhý kanál. Táta, pojď nikdy. Tady na Minecraftu. Že bychom... Dej to Minecraft, a ne... A už ne tam to. No, tolik času, aby... Když chodím do práce. Ale co nejde? No jele. Zombíku jeden.
Tyhle, co tam děláš? Přestaň, Aneto. Nebo nehraješ. Já, mama! Já nestihnu ani dostavit patra. No je tady jediný zase stavím, klasika, že jo? Davide, masére prostě postav, Davide, postav, ne. Už pojďte spát. Co to takhle klikáš? Tomino, pojď spát, tato, pojď spát. Dobře. Tak už chtějí stavět. Tak oni stavějí, že jo, ale to se mlátí tady mezi sebou. Kam to cpeš? To není takhle, podívej se, jak je to dole. Zbourej. No jo, není. To je úplně jinak. Zrcadlově, víš? Ty jsi tam zebral! To, co je tady dole, tak bude obráceně, bude dřevo. Aha. Máš postel! Ono mu to ještě nedošlo, už jsem mu to říkal asi dvakrát. To mi zamrám kámen. Máš postel. Kde mám postel? Co mi to jo, a bacha, můžu tě praštit. Máme všichni postele, nebo ne? Jo. No, tak já jdu ležit. Ne, já chci s tebou, táto. No tak když leží. Já nemůžu spát, táto. Já chci s tebou. Já už můžu. No nevím, lehní na ten hadr, co tady se tomu říká postel. Aneto. Klub. No. Bych blíž. No jí to nejde. Pojď. O to jde! Ne, musíme smít. To je jenom jedna postele. Už nemáte oba. Máme. No, nemáme, máme. Tam je jenom jedna, teď si tu postel nevyrobil, tak co děláš? Kdo? No ty? Jo, jo, vyrobil. Tak Aneta má u sebe. Nemám. Hej, u Anety je jenom půlka postele. Ty, to je takovej buk. Nebo se odpojte nikdo. Tak si Aneto lehni. Já se zase odpojím. Ne, já se odpojím. Spí, tato. Nespí. Cože, tři slavíci, jedna tam? Nemůžeš spát, když jsou tady, ne? Já můžu.